Nakonec tady toho a odnese si to, potom si to červenýho odnese ven, no. Já si to tak, to. A tady. Pozor na ní dávej. Drž ho. Výborně. To je ono.
No, výborně. Počko malinký, dáme jenom okolo. Tak. Odprtím. Hej! O, to je dobře. Drž ho. Pěkně, drž ho. Drž ho. Hej! Ty myslí na chvíli. Ano, nemáš víc. Nemáš ho. Drž. Ano, to bylo dobře. A drž ho. Drž. Možná drží. Drž. Ale dobře. Drž ho. Hej. Hej. Ano. Konečně. Dobře, na dílku, díka, na dílku. Tak jo. Co to víš? Co to víš? What?
Oke, put. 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 Ne, put. Zase jako předtím. Teda, máli tu toho. Odkopnou, víš to znamená. Ano. Jděme si na Put. Jo, tam se postavil pohodíčka. Pojď ještě sem, ještě pojď. Daj ono, tam, jo, tam. Daj ono. Výborně. Daj ono, držo. Daj ono, výtečně, ano. Pěkně, děde, výborně. Daj, jo, tam kousek stačí, tak. Nebo mohl si zanechat, až si s ním vyhraje, nepospícháme nikam, no. Tak ještě jednou. Málo, v pohodě, až ho pustí sám, tak potom to. To je hodnej kluk. Výborně. No, pustil, to je ono, paráda. Hej, to je ono.
To je dobře. Normálně. Ty to ne? To je dobře. Výborně. Ano, to je dobře. Hej. Ano, výborně. Hodně tu. To je ono. To je dobře. To je dobře. Dobrý. Hezký, pěkný. Daj ještě o trochu si jenom to, aby to hodnes, tak. Výborně, pochválil, pohladu dám. To je hodnej. Hodnej kluk. To je dobře. Tak je hodný. Daj mě to. To je dobře. Pak to pustí, odkopneš to sem, no. To je hodnej, ne, počkej, to je hodnej rokinek, ano. To je hodnej, výborně. Hodnej, to je ono. Tak dobrý, tak to, tak to je ono, kde se dá. Jo, nemusíme spěch za svým poučením, to je parádně. Dobrý, samý, tak. To je dobře, výborně. Ano, to je ono. Dobře, výborně. To je dobře. Pěkně. To samý. Jo, dostane ještě jednou to samý. A pustí si, jo, odvedeš si ho tam tudy, odnese si. Jo, to je pěkný. Tak, když nechce pustit, vyvěsíme. Tak je hodně, jo. Tak. Jdi u kohodíka. A jo, no. Pozor na ně. Dobře. A je dobře. Pojď ještě. A je ono. A je dobře. Tak, pojď, přibli se a odnese si, jo? Tak to je ono. Dobrý, půjď. To je dobře. Dobrý, takhle, ale ruky se pomatte tam nějak, jenom, to si dáte, tak, výborně, dobrý, výborně, jo, vidíme, tady díváme, jdeme ten tak, jo, normálně běž, jo, jdem uklid, teď mu nejde. To je ono, výborně. Výborně, taky to nestačí. Co je tohle? Tak. Jo, ale co? Ty šekáš. Co ty tady šekáš, vole? Co, raně? Uzavřeš to! Šikovný!